Začíná Opavský expres, který připomene 50. výročí od otevření krytého bazénu. Představíme vám historika Václava Hájka a jeho dokumentární film a nakonec uvidíte reportáž ze soutěže mladých cyklistů. Přeji vám dobrý den. Už 50 let slouží plavcům krytý bazén. Jeho provoz, historii a architekturu přiblížila zájemcům výstava i exkurze. Toto sportoviště je už dlouho ve špatném technickém stavu a tak se chystá stavba nového bazénu. Původní budova, vystavěná v takzvaném bruselském stylu, ale zůstane zachována pro další využití. Velkou slávu zažila Opava v květnu roku 1968. Milovníci vody mohli poprvé okusit plavání v městských lázních. Budova, postavená v období doznívání takzvaného bruselského stylu, zaujala květinovou výsadbou přímo ve vstupní hale, velkorysým schodištěm a dalšími prvky. Poměrně zajímavý strop, který musel být ve své době drahý, určitě šel udělat levněji, který je z falcovaných plechů a vypadá moc krásně, jakoby prolamovaný. Jako kdyby tam byly krystaly. V budově měly své místo také masáže, parafínové zábaly či skotské střiky. Proto dodnes mluvíme o městských lázních. U příležitosti jejich letošního 50-letého výročí se mohli zájemci podívat také do zázemí. Prošli si bývalou kotelnu, mohli vidět vzduchotechniku či úpravnu vody. Bazénová voda je pomocí 3 cirkulačních čerpadel přiváděna na pískové filtry, kde je zbavena mechanických nečistot, následně upravena chemicky a vrací se zpět do bazénu. Historii připomíná i malá výstava. Prohlédnout si ji přišli také bývalí zaměstnanci. Byl mezi nimi i pan Chovanec, první zdejší údržbář. Potrubář nebo vodař tady žádný nebyl v té době, tak jsem dělal zámečnickou, vodařskou, elektrickou.